jsem ve vztahu, ale objevil se ještě někdo další. Co s tím? Heleďte, nevěra se definuje v momentě, kdy já slibuju někomu exkluzivitu, jo, nějakou, že jsme monogamní. Monogamie je otázka volby, takže jakmile já jsem s někým a řekneme si ano, my dva budeme pro sebe exkluzivní, jenom sami pro sebe, tak prostě potom může hrozit nějaká nevěra. Ale kdy to ta nevěra je založený na vás, na vašich vnitřních hranicích a na těch hranicích, které si nastavíte s tím partnerem. Jo, pro někoho může být už flirt, že se na někoho podívám, na někoho se usmíju, být nevěrný. A to, že to je pro mě tenhle signál nevěry, tak já musím vědět jako partnerou, partnerka někoho toho druhého, komu to vadí. Jo, jestli je nevěra to, že si dáme pusu, tak musím to vědět. Kam tím mířím? Musíme si to oba říct a musím si to taky hlavně ale říct sama v sobě nebo sám v sobě, že co je prostě pro mě nevěra a kdy jsou ty hranice. Ale co chci říct, to hlavní sdělení je v tom, že jakmile mám myšlenky na to, že bych něco takového udělala, je to velký signál k tomu prověřit ten vztah anebo prověřit můj vlastní jako vnitřní svět. Jo? Protože to, že já chci být nevěrný, nemusí být jenom reakce na to, nebo nevěrná, nemusí být jenom reakce na to, že se v tom vztahu něco děje. Ale zvenku na mě něco tlačí, nebo nějaký souvislosti, nějaký kontext, který ve mně vyvolává nějaké moje potřeby. Kam tím mířím, bylo by opravdu velmi dobrý buď to reflektovat k sobě a vlastně říci dobře, co to znamená, chci to opravdu udělat, nebo je to jenom nějaká fantazie, která mě nějakým způsobem uspokojuje. Pokud to chci udělat, bylo by fajn vlastně to říct tomu partnerovi. Já vím, že to zní divně, ale od toho ten parťák je a vlastně je velmi moudrý a velmi dospělý říct si, hele, já teď mám tyhle myšlenky a líbí se mi kolega, kolegyně, tyjo, a ten jsem z toho hrozně zmatená, co s tím, a ten druhý člověk na to bude nějak reagovat. A jasně, že jdu do rizika, že mě seřve, ty seš hrozně hnusný, jak mi to můžeš udělat, ale jde o to, že to neděláte, že vy si o tom chcete jenom povídat, že to berete jako signál k tomu, k nějakému řešení, abyste přišli na to, co se děje. To je důležitý. Sledujte seriál Terapie sdílením na MOL TV. Poslouchejte audioseriál Terapie sdílením Průvodce moderními vztahy od prosince na Audiotéce. Choďte na Terapie sdílením live. Partnerem Terapie sdílením je Zalando. Nejširší výběr módních značek s dopravou a vrácením zboží zdarma.